Zdravíme. Dneska to dopadlo tak, že jdeme na běžky. Večer se dělali stopy, rolbaři dávali, že? Idea, že? Takže Červenolský sedlo a nahoru to jede, co se týká běžek. Od majitele sedla víme, že už začíná zasněžovat. Doufám, že jim to neroztaje každý rok. Vždycky, když začali zasněžovat chudáci, tak jim to do Vánoc roztálo. Jsme na Ramzové, hele. Tady foukaj. Taky zasněžujou, ne? Jo, jedou děla. Jedou. Takže se zasněžuje. Sněhu už je dost přírodního, na ten podklad to bude dobrý. A my jedeme Petříkov a... Na paprsek. Na knedlíky. Jo, jupi. Jdeme snídat knedle. Tak zatím, zdar. Tady už máme krásné cesty, nesolený. Sněhu je dost, minus 6. Co se dáme, jaká bude stopa, to je všechno, že? Šejk. Ona se jenom culí, ona se těší. Že jo? Já totiž nerada mluvím do kamery. To je celé. Ona nerada mluví do kamery. Co ta kamera, co ona, ona ti neodpovídá? Ne, já vím, ale jsem takový introvert. Ne, introvert. Jo, takže tak to tady vypadá na těch našich horách krásných. Nevím, jestli to vidět přes to zasrané okno, ale... Já jsem hlavně zvědavá, kolik tam bude lidí. Já doufám, že nikdo. Autičko jede. Nikde ani noha. Nikde nikdo. Tamhle jeden borec, který jde nakládat nějaký bagr. Jsou tady tři auta. To jsou stávkující učitelky. A to si rádi užijem, no, že? Máme jenom práskačky, jako, nebo jak říká Kuba, kameňačky, protože na dobrý běžky, ty jsou ve sklepě ještě, že to jdeme na zkušenou, no, protože prej říkal, že ještě tam na nějaký kamen se to produpne, tak to je škoda jich, těch nových, dobrých. Uvidíme. Hoši, ještě nedávno jsme to tady lupali na bajku, tyjo. Lupali jsme to tady na bajku v krátkým. A teď už se tady plavčíme ve sněhu. Uhu. Jo. To je první video z běžek, s kterým nemám vůbec zkušenost, jsem nikdy nedělal video na běžkách. Tak pokud tam bude cokoliv špatně, tak se nesmíte zlobit. Já až to uvidím, tak to budu řešit. Možná zvuk, nebral jsem si mikrofon, nechávám to tak, jak to je. Takže šustí ta bunda, nebo vítr. Nevím, Ivanka mě dělá stopu, máme namazaných minus 5 modrým, je tady minus 6, tak by to mělo být dobrý. Že jo? Jo. Tak my jsme nad Petříkovem, my jsme jeli tou horní, že to je trošku vrstevnice, teď budeme pořád stoupat. My tady si jedeme tady ten hupanec jenom a pak jdeme do kopce a v podstatě až na Císařskou. Tam je zase vrstevnice a je to paráda. Tady teda stopa není jako rolbou, ale to nevadí. Sněží, sice mírně, ale to dobrý, parádička. Tady je to vyťapaný, že? Po včerešku jsme byli v sauně, tak nám říkal tady místní, že tam naprosto, že bylo, jel to rolbou, dívej. Jel, no. A on to tady srovnává po té těžbě, jak já jsem tady jel na podzim, jak jsem, já to mám o tom video. Tak je to tam rozdrbaný. Tak kdo chce informace, tak od Petříkova nahoru
sice urolbováno, chopec tady jak prase, ale stopa není. Uvidíme tady za zatáčkou. Taky tam býval od toho potoka. Tak jak jsem říkal, za potokem už je stopa. Už je to dobrý. Ještě tady to nemá chybu. Pořád sněží. Petříkové to už bude se blíží k nějaké 800 tisíc nad moře. Nevím, jak to vypadá, jestli to není zafuněný, ten objektiv, ale jak jsem říkal, je to tady skvělý. Výškařská sezóna zahájena, doslova do písmeny. Teď ještě, aby nám přála zima. Tak, Vaši, normálně potkali jsme běžkaře, jo? Ale teďko vám ukážu můj styl, ale když tě honí medvěd. Jo? A kde máš toho medvěda? A kde máš toho medvěda? Za mnou! Ho, jsme na Císařské. Vy, kolik tam je metrů, že jsme vysoko? Vy mě, já si to nepamatuju. Tady jezdíme furt okolo a víme hovno. Císařská bouda. Kolik? No, říkám, 1000 metrů, no. A tady sype a sype, že? Jo, jo. Nádhera. Na tom závodě. Už rolbuje, i tady jel. Tady jel taky s rolbou, jo. Sice bez stopy, ale dělá podklad, no. Poši, máme tady nějaký první sjezd, doufám, že si rozbiju držku. Jigi, fič to! Ty jsi jak s tím Paťohem jak horská služba, ty jo. Ale jeď, dupej. Dupej, ty vole. To mi to nejde. Jsi to blbě namazal. Já jsem mazal 5 až 10, modrým. Ty vole, proč to nejde? Tam bude totiž něco z Loňska. Musíme ho očistit. A mě to teď teda taky nějak extra nejde. A ten sníh je ještě takový, já nevím, čím to je, asi to máme zajbaný, jsme to vytáhli ze sklepa. Tady vždycky se jedou bomby, ty vole. Jigi, paprsek, knedlíky. A zasněžujou. Děla jedou všude naplno. Fouká, hoši, všude. Jsme si narvali nácky, že? Dala si knedlíky. Ježiško, to je takový nějaký utahanej, nebo co? Jigi, jsi v záběru! Zdar! Parádička. Začíná mlha, mrzne mi huba, ale dobrý. Ah.
A raz, dva, tři, raz, dva, tři. Co to bylo za polohu? Tady je to beze stopy. Normálně tady bývá stopa, jak to fičíme, ale ty vole. No, dobrý. Tak najdu Ivu mezi smrčkama a sebe na ní. Jo. Já jsem říkal, čau, já jsem normálně říkal, to bude někdo známý. Já taky, já jsem se tak jako tam. Já jsem viděla na pracovišti to auto, říkám, a jsou tady. Jo. Zahajujou sezónu. Jo. Sama. Čau, kočičko. To mě nic neujde, že? No tak ona je, proto je u policie, že jo? Ne, tak to vaše auto jakože. Je drahá. Ivi, neboj se, pusto a obejmi dole nějaký smrček. Tak lidi, jsme na Petříkově. Tady nějak skočíme se dolů, jestli to půjde. Když tak půjdem pěšky, ale vypadá to dobře. Máme praskačky, takže nám je nějaký kamínek jedno. Jo, jede to, je to dobrý. Já fakt jsem tady nedávno jel několikrát na kole. Tak borci a děvčata, my už to máme za sebou. A, nebo za sebou, no, že bychom to jako, to zní strašně blbě za sebou, nám se to líbilo. Teď se tady prodíráme takovou zase krásným tím, že, prostředím. Od Petříkova do Ostružné, to asi kdo tady sem jezdí, tak to znáte, že Ramzová šrak. Všechno je schovaný. Počkej, já ho pustím, tady toho Ferdu. Ať se tady trošku ne to. No a to je zase ten stejný, jak jsme se měli. Jo? Jo, on? Vlastně. Čau. A potkali jsme pár známých. A i tady místní, co tady žijou. Tak říkali, že je, nevím, no, já to tam asi dávat nebudu, já tam, abych mě nezveřejňoval. Děcka, běžkujte, lyžujte, že? No. Do 10. Má sypat. Do 10. má sypat a mrznout a pak, že prvě má být zase zlom a zase 10 stupňů nebo co. No, ale to jsou ty dlouhodobé předpovědi. No, však to znáte, ono to tak může a nemusí být. Takže každopádně naše první běžky, pokud se to líbí, díky za like, za odběr, za koment. Když už se to trošku potom třeba už sklidní, bude to do cesty vyšlapaný a tak, tak jdu na kolo ještě do toho, jo, takže budem to tak nějak jako to budu prokládat, no. Takže se mějte hezky a zase možná zítra s čelovkama. Tak čau. Ahoj.